Drž hubu. Zdravím. Tady Vládek. Mám tady dneska s sebou kámoše. Jsem moc rád, že jsem s ním po dlouhé době venku. Jo, je to můj nejlepší kámoš. A jmenuje se Lacina, Tomáš, Láca. Čau. Čau, pozdrav, čau. Má hezký stylový brejle. A já mu budu dát taky otázky, jo, a prostě tak. Tak Tomáši, jsem slyšel, že máš holku. Co je na tom pravdy? Jsi slyšel správně. Jo, a tak... Ne tak zblízka, bolí mě z toho oči. A taky parametry nám řekni, postavy, jako postavový. Nejlepší? Ty vole. A jméno nám můžeš prozradit? Nemůžeš? Vidíš na Faceu. Na Faceu, tak pro diváky Face, Tomáš Láca Lacina. Pro kluky samozřejmě. Tak, další otázka. Co fotbal? Trénuješ nebo chlastáš, bavíš se s kámošema? Bereš to vážně nebo? No teď trénuju. Vážně už to moc neberu, že stejně se nikam už těžko dostanu. A teď už fakt nechlastám, protože je sezóna. Takže to bylo hodně upřímný, že se nikam nedostane. Myslím, že jeho dětský sen byl se dostat do Realu Madrid, hrát jako slavný Cristiano Ronaldo. To už ne, Kun Agüero. Tak slyšel jste Kun Agüero. A já vám prostě chci něco říct, jo. Já jsem teď prostě, vždycky to bylo tak, že já jsem byl zadaný a on byl forever alone. Jo, koukejte na to, prostě. Tak to si posral, byl forever alone. Teď budu a teď jsem dostal prostě, Vymažeš ale. Vymažu potom. Dá se říct, že jsem dostal po 7. konec od svojí bývalý holky. Aby řekl po 9, ale to je jedno. Že jo, po 9. Ne, ty po 7. Jako mrzelo mě to, že jo, protože jsem se fakt snažil. No a teď to vidíte, já jsem forever alone a má holku, já mu to moc přeju, protože je to můj nejlepší kámoš. A teď tu vlastně hlavně o to, že jestli se na to dívá nějaká holka, chtěla by mě poznat, chtěla by se mnou seznámit. A tam je taky někdo, ty vole, drží se za ruce, vole, hejte v píči, já to mrdám. Já jsem zase sám, vole. Je včela docela dobrá, vole. No, vole, čemu teď jsem podíval půl nahoru, vole. Aby viděl, vole, co má, vole. Kvůli nám nepůjdou nahoru. Co má, vole, za hvězdu doma, vole. To je dobrý, jdem se zpátky k tématu. Jestli se na to kouká holka a chtěla by mě třeba poznat, tak moje jméno na Facebooku je Vladigo Sandersen s 2 S a jsem prostě ochotnej. V závorce sladký. Vidíte, co dělá u má holce. To prostě nejde, jo. Jestli ne, mám tě rád, Tomáš. Hejte se nezakrývej to. Jestli mě chceš poznat, tak mi můžeš napsat do zpráv. A nemusíš být jenom z Chebu a okolí. Jsem ochotnej. I z Maďarska můžeš. Ne, to je moc daleko. Jsem ochotnej dojet maximálně do Sokolova. Max. Když bude fakt jako dobrá, tak je do Poříčí. Za prostě max do Sokolova, víc ne. Protože já jsem se najezdil fakt hodně dlouho, neříkám, že toho lituju. A teď jsem mohl mít 3 Nike, Air Forcey. Už to počítá, Rolls and Rolls. No, 3 Nike, vole, Air Forcey, vole, pič. Bo tabáku, ty vole, štangle, hrozně moc. A to jsem ochotný dojezd do Sokolova, ale jestli, udělám i výjimku, jestli se mi budeš líbit a budeš prostě pořádná holka, pořádný kus pěkný holky. Krev a mlíko, tak jak to bylo na farmě. Krev a mlíko, to mám rád. Tak jsem ochotný dojet do Klášterce, Bokadaň. Dál už ne, jako Praha to holky. Holky to vůbec. On studuje, on prostě... Já jsem student, jako peníze mám. Nemůžu vás založit, za stolik nemám, no ale můžu vám určitě dát krásné ponožky. Jo. A tak no.